Let je na zimním stadionu v České Třebové milovníkům zimních sportů k dispozici již několik měsíců. Zanedlouho bude také dějištěm zápasů nové sezóny krajské hokejové ligy. Kohouti budou v soutěžním ročníku 2016-17 obhajovat třetí místo z loňska. Výsledkově se českotřebovskému hokejovému klubu testovací zápasy příliš nepovedly. Ze 4 duelů Kohouti 3 prohráli. V závěru přípravného období se však karta obrátila. Dalo by se říct, že poslední přípravný utkání jako generálka na ligu se nám povedla, takže by se dalo říct spokojenost. Na posledních trénincích před zahájením nového soutěžního ročníku krajské ligy trenérovi Jindřichovi vinou zranění chyběly Fůzik, Veselý a Zítka. Jmenovaní budou po doléčení součástí kádru, který doznal několika změn. Posilou do útoku by měl být Patrik Stehno. V Náchodě, kde jsem působil v Karlovarském kraji, tak jsem strávil nějaký 3 roky. Vlastně se nám povedlo získat 3x medaily, z toho 2x titul a pro mě je Česká Třebová nová výzva. Znám se s trenérem, hodně s klukama a chtěl jsem zkusit něco nového, takže proto Česká Třebová. Stálicí obranných řad zůstává Václav Lesák. Ten se stal novým kapitánem mužstva. Jako pomyslná pravá ruka trenéra sleduje počínání nových hráčů jak na ledě, tak v kabině. Noví kluci zapadli dobře. Posilama určitě budou, přišli kvalitní hráči, někteří odešli, ale myslím, že tým bude minimálně stejně silný jako loňský rok a když si to všechno sedne, tak to bude dobrý. Dobrý je na stupnici školního hodnocení za 3. Tentokrát by však Kohouti po 2 třetích místech z předchozích let chtěli vystoupat ještě výš. Nejlépe na příčku nejvyšší, kterou loni získali v soutěži divácké návštěvnosti. Chtěli bychom to posunout o stupínek výš. To znamená semifinále, to je základní cíl a dostat se dál, to znamená do finále. Na sezónu se těším už hodně, jo, tady zase jsme trošku posílili a myslím si, že už bychom teďka měli ten titul konečně urvat. No. Trošku jsme měli ty 2 poslední roky smůlu, 5. zápas semifinále, do 3. už to musíme urvat. Pouť za stanoveným cílem zahájí Kohouti 2. října v Hlinsku. První domácí zápas se hrají ve středu 5. října s Chrudimí.